Explanations máme tady další epizodu z nové herní série Resident Evil 3. Jak se můžete vidět, zvolil jsem pro dnešek nový outfit a přemýšlím, jestli to nemám střídat, anebo prostě nechat tenhle. A na vás bude, no, jestli mám nechat Jill tento outfit, nebo střídat s tím hlavním outfitem, co má pro tuhletu verzi hry. Tak, kde pak jsme tohle neskončili, jo, nemáme vlastně, kleště máme. Akorát by to chtělo lockpick, že? Na tyhle ty skřínky. Jinak přemýšlím, že bych, až dohraju kampaň, tak bych pak mohl časem zkusit i tu nejtěžší úroveň. Já si teď říkám, že bych napřed zkusil od té nejnižší, až po tu největší, protože mám v plánu udělat i speedrun, ne? Tak teď přemýšlím, počkat. Abychom se v tom nestratili. Jako donut bych si dal, jako. Na donut mám chuť. Přemýšlet rychle. Jo, dáme si pro ten lockpick, protože bez něj ani ránu. Dneska nehoši. Dneska žádná večeře nebude. Tak. Já bych si měl... Ještě zkontroluju. Options. Jsem zapomněl vypnout hudbu, vy víte proč. Takže pokud tam byl malinký střih zvuku na začátku ve hře, tak víte proč. Tomu tak bylo, protože tam hrála hudba. Tak ještě... Jinak, než jsem šel na tuto epizodu, tak jsem viděl několik videí od různých youtuberů a také od Agreuse. A dostal jsem pár nápadů díky nim, co se týče hraní. Can you see us? Yeah, careful. Come on, don't look at me like that, alright? I'm not an infected. No, wait, please! What the fuck? He was infected. He might have been infected. Oh, stars be soft. I wonder so many of you dead. And what are you, UBCS? Killing your own people? He would have turned. There's your sense of self-preservation. Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. Jako musím říct, že i ten outfit fakt jako z dálky sekre. Jinak to byla trošičku brutalitka, ne? Ale zase na druhou stranu tady týpek má pravdu, no. Jestli byl kousnutej tady kamarád, tak ten už to měl spočítat, protože Bůh ví, jestli někde mají antivirus, ne? Má T-virus. Jako někdy jo, ale oni to prostě neví zatím. Náboje do prokovnice. Co jsem to chtěl? No, ten mi to vypadlo, super. Jo. Pár lidí mi poslalo několik zajímavých videí z YouTube a takhle. A já taky kousíček ze záznamu a grála streamu, kdy hrál. A sakra! Ne! Ne, psi zrovna teď ne! Doufám, že na mě neskočí. Hej, Jill. Tak jsem vnitř. Co se týče Agreala, tak v té minutce, tak tam bylo vidět, jak po Nemesisovi hodí granát. A toho zastaví na asi minutu. A zároveň z Nemesise vypadl kufřík, což jsem jako nepobíral v tu chvíli. A bylo vidět, že ani pan Agri taky to nepobíral. Takže mám v plánu to taky zkusit, no. Takže já můžu přibíjet tady další počítka vyši, jo. To je zajímavé. Tak, to je můj aim, ty vole. Nezdržuj! To chci udělat co nejvíc, když jsem mi nechal jeden den. Ohohoho. Ona věděla, že jí chci podříznout. Dobrou noc. Dobrý. Nuž. Akrát jsem věděl, že to mám nějaký potichu. To byla se tím, že jsem zvuk na notebooku stěšil, ale teď ho nemůžu hrát navíc vůbec. To je docela blbý, doufám, že to nebude mít vliv. Headshot! Hej,
Nech mi dělat můj práci. No, vidíš, spinkej dál. Tak, ti už se nezvednou. Přiznám se, viděl jsem v rychlosti jenom jakoby pár minut ze hry. Z celé hry. A já mám taky pocit, že se dostaneme teď do jedné části, do které se mi zrovna moc nechce. A já vám pak řeknu proč. Tak. Hip Poacher. O, ano, děkuji, děkuji, děkuji. Jo, to jsem chtěl zmínit. Ono pak po dohrání hry se vám otevře speciální sekce. Jo, vím, co myslí. Se vám otevře speciální sekce v menu a tou sekcí je shop a tam můžete nakupovat různé věcičky. Vidíte chviličku? To má nějaký kulatý břicho, týpek. Jo. Je to ta část. Dobrý. Super. Skvělý. A já myslím, no, radši nic. Lockpick. Nice. V tom případě já udělám to, že se vrátím zpátky a tím lockpickem si otevřu všechno potřebný, než zase dorazí pan Nemesis. Tak. Jo, ještě co se týče toho shopu. Tak oni to udělali tak chytře, že díky tomu shopu budete muset hrát tu hru několikrát. Ať už na tu nejnižší, až po tu nejvyšší. Jako nejtěžší, což je což jsem slyšel, že je Inferno. Jsem koukal, že si berou příklady zřejmě z Duma a Alien Isolation, protože v Isolation máte 5 obtížností a stejně tak i v Dumovi. Tady to je udělané tak, že máte nejlehčí, pak máte standardní, pak máte hardcore a potom, když dáte ten hardcore, tak se vám podle všeho otevře Nightmare, což je i v Dumovi, jakože Nightmare. A pak máte pátu a to je Inferno, což je jakože v Dumovi Ultra Night. A už jsem viděl plno videí na YouTube, že to ty lidi hráli na Ultra Nightmare. Tak koukám, že se nám to trošičku zadrhává, že to není tak plně. Já to tady chci totiž vylútit, než budeme dál pokračovat. Protože pak až dorazí Nemesis, tak jako nebude čas, jo. Tak, děkujeme pěkně. Ano, jo, vlastně. Takže už nebudeme potřebovat ještě tím pádem volné místo v inventáři. Výborně. Ještě zpátky k tomu shopu. Takže oni to udělali tak, že za každý splněný challenge, co máte tady ve hře, ke kterému spadají i achievementy, tak získáte, jak bych to řekl, coiny, prostě peníze. A za ty si budete moct koupit nějaký upgrade, jako například rozšíření inventáře, čili další poucher, čili budete mít větší invent, a nebo nějakou zbraň. Třeba lepší pistolku, a nebo pokud byste měli víc těch peněz, tak například Infinity Rocket Launcher a ty vole, jako když jsem viděl, kolik stojí. To bych tu hru musel hrát minimálně 8x nebo 10x po sobě, abych měl na ten Rocket Launcher, nebo prostě to hrát na ten Infinite, na ten Inferno a bylo by to. Máme všechno, nezapomněl jsem na nic. No totiž se stejně vrátíme zpátky, abychom nahodili metro, takže hej. A navíc tam, kde jsme byli na začátku, tak je tam ta skřínka nezavřená. Takže asi tak. Jinak, jak jsem řekl,
se chystám udělat i speedrun, takže se máte na co těšit, akorát. Ono pro pravidlem speedrunu je to, že si prostě pamatujete ty lokace a tak. Jo, knížečka, to si přečtu až potom. Máme náboje navíc, výborně. A psy by tady neměly být, jo, dobrý, uf. Už jsem se bál, jakože tady budou i psy. A jinak se počítá i to, že zabijete takhle nepřítele. To se počítá do toho challenge, no. Do toho jednoho určitýho. Třeba zabij 100 nepřátel do hlavy. Tomu se říká challenge. Tak a... Hold, jdeme tam, kam se mi moc nechce. Vůbec se mi tam nechce, jako vůbec. Jsem tam taky ten... Ne, ten si nechám, že se mi bude hodit. Jinak tady někde by měla být figurka, nebo ne? Aha. Ten mistr... Já nevím, jak se jmenuje ta zběratelská figurka, kterou musíte zničit, několik jich zničit. Kombinačka, děkuji. Ono vlastně za rohem by měl být ještě krabice. Hlavně nesmím zapomenout, až si budeme vracet, si vzít ty granáty a vyzkoušet to s tím Nemesisem. Tak jdeme na to. Ty vole, mě se tam nechce, ale foj. Děláš si prdel. To si jako fakt ze mě děláš prdel. Ty vole. Parazit, no to nám tady chybí, jo. Ale ty vole, jakým stylem, vole. Dobrý jako, dobrý. Tak jdeme na to, no. No to jdi do prdele, to, ty vole, táhni. To je to poslední, co tady chci, tuto. Kurňa. Co vole? Který? Kdo to byl? To je taková svině. Vypadni. Fuj, začínám jít teď schýzu, jako. Nech mě. Smrade. Jdeme, ty vole. Já tady nechci být jako deal, to fakt ne. Vypadni. Sem nepůjdeš. Dělej, pojď. Dobrý. Ještě dva. Svému tu dima. S krátkou. Zapomněl jsem zmínit, jako, že mám trošičku fobii z pavouku. Jako malinký mi nevadí, ale ty vole, když vidíte takovýhle krávy, tyjo, tak foj. To jako se nemůže z toho posrat. Ty vole. No. Ty vole, zkus vstát, vole. I dare you. Říkám ti, kolik jich tam je, vole. Jako čumím, že máte ten aim jako přesnej. To jako teď čumím. Ta svině.
Považ se vstát. Uuu, to bylo těsný. Počkej, potřebuji mapu. Doleva, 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 jasně. Chápeme se. Udíkej, nemeškej. Tak. Pryč, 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 pryč. Já už tady nechci být, vole. Dobrý. Zapal to. Udělá mi laskavost. Jako jo. Granáty. Dejte mi granáty. Co ještě? Nepotřebuju. Nepotřebuju. Potřebuju. Jeden mi postačí, ne? Nebo dva. Nepotřebuju, tak. No, jdeme se podívat. Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway. Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices. Right, I think I know the building. Really? Way to go, partner. One step ahead. Not your partner. Na tebe jsem zapomněl. Jo, jinak ještě jsem koukal a oni tam jsou i tabulky hodnocení, co se týče toho, za jak dlouho dáte tu hru a na kolik saveů. Jsem tam viděl, že na S-ko, abyste měli S-ko, protože S+ už tam není, jak jsem koukal, tak musíte to dát buď na 2 hodiny přesně, nebo pod 2 hodiny. A na asi 5 saveů nebo kolik. Pro jistotu. Čeby? Hovno. Tak mu to fakt funguje. Ty krávo, a já myslím, že to je jenom cheat nějaký. Co to je? Ouuu, Vánoce. Vánoce v dubnu. Ukáž. Ty krávo. Jo. Aspoň nějaká cena útěchy za tuto. A zdrhej. Než se zvedne. Rychle. Jako i když tam tyjo teď klečí, tak má mi chytá paranoje. Co, vole, víc jsem uhnul! To je svině. Carlos, that thing is still alive. It's after me. What? Run! Come back to the station. Not until I get traffic control online. Já se snažím. Jo, tady jsem to už vybral, že jo. Rychle pryč. Rychle pryč. A, nazdar. Bé. Opa. Já jdu odsud, díky, že jsi se stavil. Bylo to velice záživné. Tyjo, ten může být kdekoliv. Bože. Tady je to čistý, dobrý. Paranoja. Už se hlásí do služby. No a hoši, hoši. Jinak viděl jsem jednou týpka, co dělal na Inferno boss fight, a to jsem nechápal, jak mohl uhejbat těm útokům. A první pomoc. Takže jako chce to cvičit. Carlos, I'm in the control room. Now what? Dej drž, jenom se tady to poloutím, hned jsem u tebe. O, náboj do brklince.
minuty, Ergot, já bych si dal tento, protože v Lidlu mají plněné ještě k tomu. All right, where are we headed? The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in? Hey, I'm super cop. Consider it done. Right, jo, takže podle téhletý mapky, jo. Faust Avenue, takže tady předpokládám by mělo být F. Jakož to druhá zostávka, tady je sebe třetí. Tak, tady... Tady bude asi Recon City Central Station. Já jsem to minul asi. Valid route confirmed. Jo? Carlos, hovno. I finished inputting the crawl, dobře. You are amazing. Tough as nails too. Tough as nails too. Jaj. To by bylo. Takže jsme zprovoznili metro. No a teď jak se vrátit, že? Ne, vole. Vole, kde mám brokárnu? No, serva to. Dobrý, jsem uhnul. Jaké pistole zpátky? Kdo uteče, vyhraje. Pane hochu. Wow, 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 wow. Hlavně klid. A bez toho nikam nejdu. Granáty. Ano, ano, prosím. Tebe hledám. Jo, dobrý. Pro jistotu, protože já mám takový pocit, že tady bude. Ano. Hovno, další loot. Ty krávo, fakt Vánoce. Ukáž, co pak máš? Tlumič. To si děláš prdel. A, zase nevýhoda v tom, že to zabírá dva inventy. No, dva sloty. Ty vole, a udíkáme. Ne. Dneska ne. Ty vole, dobře, já tě vole. Dej to. Nech mě! Nebo si nechybej. Jsem tam, jsem doma. Jo, teď tady ten blbec. Tak, ukáž. Kde jsou ostatní? Tady. Ty. Tak. Jo, takhle. Aha. Já jsem myslel, že to otevře nějaký vchod. Jo, to mám... z druhého dílu, no. Protože ve druhém dílu jste tam měli no prostě takovou tu sochu a na ní jste museli dát 3 mince, které jste museli pozbírat různě a získat je tak, že jste udělali různý puzzle, no. Hádanky, no. A hola, to je na brokárnu. Alright, dobře. A co dostaneme teď? To si děláš prdel, loží voucher? Alright then. Tak jako Vánoce určitě. V této epizodě, OK. Dobře.
ještě, co jsem viděl v tom shopu, tak tam byly takový ty mince, které jste mohli používat v Resident Evil 7. Defend coins tam byl ještě nějaký. We back in business? Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Aha. Nikolai. How are we doing? The town's crawling with the streets. No chance of fighting our way out of the sea. Why is she here? She's helping get the trains running again. Bad time to start getting dead weight for her. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts. Hey, take it easy. She'll get you killed. Nebýtni tak to, no. Sorry about that. Everyone's a little worked up. Tak byste je měli odvoz. Co je? Oh, come on. Not again. Já je prvě, že se tam dostal, ne? Proč mě to nepřekvapuje? Hey. I'll buy you some time. Hey, wait. Wait, Jill. No! Damn it. Ademe. Come on, you creepy ass stalker. Doufám, že jsem to vzal. Stars? I'll give you stars. Já mají slyším, jak je přímo za mnou. Kde? Já zkusím jednu věc tady. Já jsem tady. This might work. Teď jsem tady. Hovnu další. To si děláš prdel. Náboje, hovno. To proskoumám až za chvilku. Teď chci pryč. Dělej. Jako teď se to zdá lehký, ale počkejte, až to budu hrát na Nightmare nebo na Inferno, jako to se teprve posedl. Já jenom si vidím čas, abychom to dávali. Já se právě, že snažím o to, abychom toho dali během jedné epizody co nejvíc. Ještě musím i dotočit Duma, ne? Čím zbývají tak... Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Well, no shit. Čím ještě zbývají... Jedna... Tři epizody do konce. A jedna z nich vyjde dneska. Díky. Jo, dobrý. Přebijeme. No, dobrý, jsme na tom dobře. Jo, chci se podívat ty věci, co je v tutom jako. Kolik? Ty vole, tolik nábojů. Dobře. Tak jdeme odsud. Aha, jsme v kanále. To ne. Bože. A, náboje. Výborně. Ty byl asi pro toho. Sem? Aha. Super. Fakt skvělý. Tady má si to nepoje. Proč mám takový pocit? No. I'm definitely tak s tím souhlasím. Já mám takový pocit, že buď tady budou ty velký hovada z dvojky, anebo něco jiný. Já mám brokárnu. Brokárnu! Tady najít ženská. No nic. Co to má v té držce? To si hraje na Facehuggera nebo co? Tak ze mě. Dobrý. No, to je otázka, na kterou bych chtěl taky znát odpověď. Ale... A
až ve chvíli, kdy se odsud dostanu. Ale... Ne? Co by to tady máme? Co prosím? Počkej. Explozivní powder. Jako chceš mi říct, že dostanu granátomet? Tady dělají pokusy. Že by výsledek, to, co jsme teď zabili, zřejmě ano. Nechci, protože mám takový pocit, že to tady najdeme teď hodně. Zdešné místa, granáty, taky nepotřebuju. Ne. Granátomec. Dobrý. Kendo. Ze dvojky ten týpek. Návod? Jo. Explozivní náboje, dvakrát Ačkovej, hořlavý, Ačko plus Bčko, kyselinový, dvakrát Bčko. Minový náboje nejdou vykraftit, jakože vyrobit. Nestojí za to. Nepomůžu ti, pokud... Pokud budeme potřebovat udržet Gamas na uzdě. Že by oni byli ty Gamas? Ty přerostlý ryby? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm slotů. No tak jestli něco tady teď najdeme, což určitě, jako hlavně tu baterii, abychom se dostali přes ty dveře. Tak to jo. Jo, tudy jo. Ale. Hello. Přerostlý hovado, kolik toho vydržíš? Nabíjej, přebírej. Přebíjej. Dobrý. Takže to vypadá na 4 náboje z brokovnice. Já mám strach, ty. Jo. Wow. Ty vole! Není náhodou tvůj brácha ten ze dvojky? Já bych řekl, že jo. A? Co mi to připomíná? Co mi tohle připomíná? Claire a její granátomet? Jako... Něco na tom bude, že Claire měla lepší zbraně než špion. Gunpowder. Ale, štěstí, že jsem si to neodložil. Tak, co tady máme? Ano, prosím. Čím víc toho pozbírám těle těch Ačkových, tím líp. Sakra, už mám skoro plno. No ty vole. Zajímavé. Dopis. No. Co jsem slyšel, tak tu ten dopis se týká těch experimentů. Nějaký vědec je miloval, jakože. V uvozovce. Že Umbrella chtěla zrušit ty experimenty na nich, ale on se s tím ten vědec nemohl smířit. Tak je prostě hodil sem. A bylo to. Jsme v klidu? Asi jo. Náboje do brokovnice. Díky. Tady máme co? Já ten gunpowder nepotřebuji, protože nábojů do pistolky tady bude hojnost.
to med by jsem si chtěl pošetřit, prosím pěkně. Ještě. Ty vole. Tak teď jich bylo málo. Že se počítá i to, když zabijete ty ryby jako do toho challenge. To je... Co to až prděl? Dobrý, ještě mám na dvakrát. Rychle pryč, já už tady nechci bejt. Ale zase na druhou stranu furt lepší než to hnízdo tamto. Tak. Hele, tady jsme nebyli. No vlastně my nemůžeme zpátky. Aha. Jasný. Aha, no dárek. Co děláš prdel, ne? Padni. Vole. Takže ne na dvakrát, na třikrát jsem to měl. Míška. Ty krásko, ale teď mi fakt chybilo málo. Jo, tak blízko. Jsem si říkal, jestli to dá. Jo. A on se to okno vždycky zavře. Štěstí, že tady jsou tyhle ty dveře. Tady ještě jedna místnost. Jestli pak to není ta místnost, to jsme viděli skrz to sklo. Je to zvědět, jestli tam něco najdeme. Tak. Co to je? Vážně. Další paučer, jo. Ačkoj. Klasický. Gunpowder. Jsme na tom. Ty vole. Ty krávo. Dobře. Ale krabice tady není, co? Ještě mám poslední místo. Zrovna ten. No tak jestli teď něco najdeme, tak to si už nebudu moc vzít. Bohužel. Jo, tady jsou ty dveře. Je ty první dveře, jak jsme viděli. Dobrý. Nech na to časem dobrý. Já se právě, že snažím, aby ty epizody měly maximálně 50 minut. Carlos, can you hear me now? Jill. Oh, thank God. Everything okay? Yeah, I'm alive. I lost him. Aha. No. Nic. Tohle jsem myslel. Jsem si teď vzpomněl na ten trailer jeden. Na Resident Evil 3, protože tam byla tahle ta scénka. Jak leze po žebříku a... Hohoho. Jak to? Já šprdel. Se chystal podlíst, ne? Zavři. Tak, a rychle pryč. No, to jsi nevěděla? Sejvík. Hi. No ne. No pojď sem, to víš, že jo. No pojď. Já si jenom vítám. Tak, nepotřebuju. Tebe potřebuju. Kde pak máme? Bčko. Ještě nějaký. To je všechno? Sakra. No, nevadí. Takže kombinačka.
explozivní. OK. Vynace. Ty vole, hned máme místa tři prdele. Ještě. Ty vole, oši, náboje. Pošetřím si. Tebe si vemu a... Asi jo. Tak. A jdeme. A jdeme. Počkej, tu ne. Třeba to? Holka. Ty vole. Ohohoho. Co? Ne. Ale vypadalo to zajímavě, jak jel po těch eskalátorech. Tady už je za námi, už ho cítím. Pojď. Nahoru. Jako on má plamenomet, jo? Tak pospíchej. Dělaj si to, jo? Ne. Pospíchám, nestačím, nestínu. Jaj. Hoří mi koudel. Pojď, tak. A právě mrzí, jako, že u toho nehraje ta hudba, no. Ale bohužel, copyright, no. I právě proto jsem musel znovu natočit Resident Evil 2. A to speedrun, a to bez hudby. Že některé ty epizody tak se musel smazat. Potřebuji... Je to nějaká kytka? Kytka. Ne? Oh my god. Boss fight? Začni. Já se tady mezi tím půlhutím věci. Otevírej, dělej. Hovno! Explozivní. Zůstaň na místě. Co bude? Další kufr? Hovno, herb? Oh, sakra! Mě zapálil. Tak to byl... To byla chyba. Z mojí strany. Hoříš? Ano. Hoříš. Ty budeš hořet. Ne, on jde ke mně. Co to je? Je. Vydrž. Ne, to bude. Vydrž. Tak. Sakra, mám jenom jeden heal. Kde je? Já ho nevidím. Tamhle je. Jo, dobrý kolego, dobrý. Sakra, to dostalo i mě. Já
zdrám. Kde je? Tamhle. Ty vole. A že by. Ne. Tak asi ne. Čumíš co? To si dělá prdel. To je hovado. Kolego. To. Do prdele. Co? Kdyby... Ty ženská, drž se. Pěkný boty, to se musí nechat. No. Každopádně máme za sebou první boss fight. A Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Good. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. He could have been killed. Don't start. I did what I had to. I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back. Tady bych to pro dnešek ukončil, chtěl jsem dodat, že jsme to udělali hodně, naštěstí. No nekecej. To si jáš prdel. Víte, kde tuto je? Nacházíme se v oblasti z druhého dílu. Tudy mašel Leon i Claire. Tudy mašla Claire, když jí honil Mr. X a skrz ty dveře tamhle. Směr sirotčinec, zatímco Leon šel do tamhle toho shopu, kde byl Kendo. Tak už víme, co nás bude příště čekat, takže bude větší masakr. No a jak jsem řekl, udělali jsme to hodně. Prošli jsme hnízdo, arachnofobie, prošli jsme stoky. Během toho jsme zjistili, že tady Nemesis nám dává různé věcičky, když ho obdaříme granátem. A dali jsme první boss fight, no, takže to můžeme s klidným svědomím dneska uzavřít a posunout se dál příště. Takže spokojeno za mě, no. Jinak vy mi napište, jestli jste si pořídili Resident Evil 3 a co na ně říkáte. Já jsem zatím spokojený. Ale má to pár
nedostatku oproti dvojce, ale to se možná příště spraví, uvidíme. No. Jinak, tady v nahoře karta, kde nás nasměruje do playlistu této série, pokud jste neviděli předchozí díly. Jinak, dole v popisku vydá klasické linky na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet, tak. No a pokud se vám video líbilo, like, odběr, sdílení, zvonek, pokud ne, tak dislike. To je vše z mojí strany a uvidíme se u dalších videí, jak zatím zdar.